jako že jsem se nad tím opravdu upřímně zamyslela, protože jsem věděla, že budu odpovídat tady na tu otázku, tak jsem se rozhodla zvolit hrdinku z dětství, z dětské knížky, která ale není jenom tak docela dětská. Myslím si, že je možný číst jí napříč všemi generacemi. A je to Děvčátko Momo z knihy Michaela Endeho Děvčátko Momo a ukradený čas, ke který jsem se shodou okolností zrovna nedávno dostala znova díky svým neteřím. A to je taková kniha, která si myslím, že je víc moudrá, než jsem vůbec kdy dřív tušila ve chvíli, kdy jsem se s ní setkala poprvé, protože to je vlastně kniha, která je o tom, jak málo času trávíme s těma, který milujeme, a jak málo času trávíme činnostma, který nás dělají šťastnýma, a to si myslím, že zrovna v dnešní době je poměrně zásadní téma. A Děvčátko Momo je vlastně velká hrdinka. Ona na začátku té knihy říká, že jí je 100, ale nikdo neví, odkud přišla a kolik jí vlastně je. Vypadá jako malá holčička a má takovou neuvěřitelnou vlastnost, že všechno okolo ní se vždycky, ať se děje cokoliv, jakýkoliv konflikt, tak se vždycky během chvilinky, co ona přijde, dá všechno do pořádku. A vlastně je to tím, že ona umí naslouchat. Že Děvčátko Momo prostě poslouchá ty, kteří žijou okolo ní. A tím se stane, že se všechny sváry nějakým způsobem utiší v lásce. A tak jakoby mám pocit, že to je vlastně jako největší hrdinka, s jakou jsem se za život během toho, co čtu, setkala.